Já jsem ji dodal na já, přemýšlel, jestli nejsem gay. A přišel jsem na to, že nejsem. Neptejte se mě, jak jsem na to přišel. Prostě jsem přišel na to, že nejsem gay, OK? Ale sere mě to, víš, abych hrozně chtěl být gay. Já jsem nad tím totiž do rána hrozně přemýšlel a já si myslím, že kdybychom všichni byli gay, chlapi, tak by byl svět mnohem lepší, víš co? Jakože dokážeš si to představit? Nejen, že by byl lepší, ale by i vtipnější, víš co? Já třeba miluju bojový sporty. Miluju box, MMA, všechno. Dokážeš si představit UFC, tiskovka, Conor McGregor gay? Nebyl by to úžasný? V tom obleku růžovým a v sobotu večer, až se za náma zavře ta klec, hej. No mé dojebu tě, při sám Bohu. By to bylo úžasný, ne? Kdyby ani nebyly žádný války, víš co? Dokážeš si představit Islámský stát gay? Místo ty černý vlajky by měly umoret tu barevnou, ne? By vytáhl ten meč a tam ty kameny Swarovsky. Měl by tam toho svázanýho novináře, ne? By mluvil na tu kameru a... Takže, prezidente Trumpe, máme tady vašeho novináře. A jako trest za to, co děláte našemu lidu, jsme mu navlíkli ten nechutný tyrkysový svetr. A Trump by dělal, o ne, vypněte to, prosím. Ten svetr je jenom bez pepka nechutný.